Dámy a pánové, vítám vás u mého dalšího videa, kde se podíváme na 30 faktů o jedné z největších současných hvězd hudební scény, Billie Eilish. Pojďme na to. Billie Eilish je americká zpěvačka a skladatelka, která se narodila v prosinci 2001 a celé její jméno je Billie Eilish Pirate Baird O'Connell. Billie nepatřila k dětem, které by chodily normálně do školy. Společně se svým bratrem byla vyučována doma a v rozhovorech potvrdila, že jí tato výuka velice vyhovovala. V 8 letech nastoupila do dětského sboru v Los Angeles. Byla vychovávána jako vegetariánka a to ji zřejmě ovlivnilo v tom, že v roce 2014 se stala vegankou. I přesto, že je tato americká zpěvačka blondýna, tak hodně lidí má tuto americkou zpěvačku spojenou s jejími ikonickými zelenými loknami. Do povědomí se dostala v roce 2016 skladbou Ocean Eyes. Bratr za mnou přišel do pokoje, že něco napsal a já tu melodii nemohla dostat z hlavy několik týdnů. Když jsem ještě tancovala, jeden z mých učitelů nás požádal, abychom se nahráli. Potřeboval totiž vytvořit choreografii. Nahráli jsme to na SoundCloud a přes noc to slyšelo strašně moc lidí a začalo se to šířit. První delší nahrávkou bylo EPčko Don't Smile at Me, které vyšlo v roce 2017. Každý někoho kopíruje. Zkoušíte různé druhy vlastní osobnosti a charakteru, než poznáte sami sebe. Někteří se v tom ale ztratí a pak nemají v sobě ani kousek sebe, což je prostě ubohý. Takhle komentovala Billie skladbu Copycat. Její debutové album When We All Fall Asleep, Where Do We Go? Vyšlo koncem března 2019. Teďka se přemístíme na pár skladeb, které jsou součástí této desky. Píseň Sunny je věnovaná problematice návykových látek. Podle mého názoru písnička, která proslavila Billie Eilish po celém světě, je skladba Bad Guy, kterou určitě všichni znáte. A tato skladba se objevila také ve filmu Brightburn. Dělám si srandu z chování druhých i mě samotné. Hlavní myšlenka je, že ti, co všude chodí a prohlašují, jací jsou, doopravdy takový nejsou. Pokud budete všude říkat, jo, jsem zlobivá holka, dělám problémy a tohle, tak to není pravda. Vím to, protože sama jsem tohle o sobě prohlašovala, ale přitom to nebyla pravda. Myslím, že se song lidem líbí, protože je zvláštní, když holka o sobě prohlásí, že je bad guy. Takhle Billie Eilish komentovala tento hit. Prostřednictvím skladby Bury a Friend se snaží Billie Eilish znázornit, že je sama sobě největším nepřítelem a tuto svou temnou stránku, dejme tomu, přirovnává ke strašidlu, které se nachází pod její postelí. Vizuál klipu When the Party is Over je inspirovaný kresbou, již Billie dostala od jednoho fanouška. Nakreslili se stekajícími černými slzami, které jsou pro ní teď více než typické. Eilish se zamýšlí nad frustrací na konci vztahu, když se její milenec snaží něco říct, ale v tu chvíli nechce slyšet jeho hlas. Pavouci v oficiálním videoklipu You Should See Me in a Crown jsou skuteční. U názvu skladby se Billie a její bratr inspiroval seriálem, který do psaní sledovali, a to seriálem Sherlock. U celebrit jsme zvyklí, že se jim o sociální sítě starají jiní lidé. To neplatí pro Billie Eilish, ta se o své sociální sítě stará sama a dokonce v rozhovoru také uvedla, že na Instagramu tráví méně času než její vrstevníci. Její druhá deska Happier Than Ever vyšla v červenci 2021. Fanouškovské teorie mluví o tom, že text ke skladbě Your Power poukazuje na vztah Billie s raperem Bradem Adamsem, se kterým chodila tajně po dobu 2 let. V této době měla Billie 16 roků a on byl o 5 let starší. Sama Billie ale říká: nechci naznačovat, o kom zpívám, protože nechci, aby šlo o moji zkušenost, ale abych mohla mluvit o něčem, co zažívají miliony a miliony lidí každý den. Text písně upozorňuje na lidi, kteří zneužívají svou moc. Zejména jak se předpokládá na muže, kteří zneužívají mladší ženy v zábavním průmyslu. Proto hudební video zobrazuje hada plazícího se kolem krku Billie. Pro některé lidi může působit skladba Everybody Dies depresivně, protože tato skladba je o tom, že každý z nás jednou zemře. Na druhou stranu Billie se snaží prostřednictvím této skladby ukázat, ať si vážíme každého dne, ať si užíváme svůj život, protože nikdy nevíme, který den bude náš poslední. Takže svým způsobem se jedná o motivující skladbu. Samotný videoklip ke skladbě Everything I Wanted poukazuje na pouto sourozenské lásky, které zobrazuje držení se za ruce se svým bratrem. Zpěvačku napsání textu inspirovala noční můra, kterou měla. Skočila v ní z Golden Gate Bridge za přítomnosti svých přátel, kolegů a fanoušků, kteří její rozhodnutí ignorovali. Probudila se s pocitem, že navzdory dosažení všeho, co chtěla, ji někteří stále považují za jednorázovou.
V souvislosti se skladbou Harry's Comet bych uvedl, že se Billy snaží prostřednictvím této skladby znázornit neochotu dát své srdce chlapci. Zároveň říká, že se blíží ještě méně často než návštěva Harryovy komety jednou za život. Harryova kometa je krátkodobá kometa, která obíhá kolem Slunce a je ze Země viditelná každých 75 let. Je pojmenována po anglickém astronomovi Edmundu Harryovi, který vypočítal její oběžnou dráhu v roce 1682. Skladba Therefore I Am ironicky odkazuje na výrok Reného Descartesa Myslím, tedy jsem. V této době vychází také skladba Limbo, která odkazuje na pojem limbus, který znázorňuje prostor mezi peklem a světlem, které se dá jedním slovem označit jako předpeklí. Billie Eilish je také nejmladší zpěvačkou, která naspívala písničku pro James Bond film a konkrétně se jednalo o skladbu No Time to Die. V letošním roce vyšlo album Hit Me Hard and Soft a přiznám se, že to je jediná deska, kterou jsem od Billie Eilish slyšel a všem bych vám ji doporučil. Jedná se o takovou pohodovou desku. Pokud bych měl v letošním roce něco doporučit, tak určitě tuto desku. Jednou z mých oblíbených skladeb je skladba Birds of Feather, ve které Billie mluví o lásce, která trvá až do smrti. Také bych zmínil to, že se tato skladba objevila v závěrečném ceremoniálu letošní olympiády. Za zmínku určitě také stojí skladba Lunch, která je plná dvojsmyslů a ve které Billie upozorňuje na to, že má také ráda ženy. Billie Eilish potvrdila, že má Tourettův syndrom. Má také synestézii, což znamená, že dokáže zvuky přirovnávat k barvám. Každá osoba, kterou znám, má v mé hlavě vlastní číslo a tvar. Připadá mi to normální. Podotýká Billie a uvádí, že například její bratr vyzařuje stejnou auru jako oranžový trojúhelník. V srpnu 2019 měla Billie Eilish hrát koncert ve Forum Karlín, ale 3000 lístků na tento koncert se vyprodalo za 4 minuty. Proto se rozhodli přemístit zpěvačku do větších prostor, konkrétně do O2 Areny. V O2 Areně bude hrát Billie také příští rok, konkrétně 1. června 2025 v rámci turné Hit Me Hard and Soft. Já vám děkuji, že jste se podívali na toto video. Doufám, že jste se dozvěděli nějaké nové informace o této mladé talentované zpěvačce a pokud se vám video líbilo, tak budu moc rád, když mi dáte like anebo popřípadě odběr tomuto kanálu. Mějte se krásně, užívejte si léto a u dalšího videa ahoj.